zástupce firmy Melon a syn. Výroba a prodej dánského Ve čtvrtek 20. října se na festivalu Miroslava Doležala představil divadelní spolek Bota z Bílovic nad Svitavou s komedií Přes přísný zákaz dotýká se sněhu. Děkuji. Ochotníkům z Bílovic nechyběly i plány do budoucna a přináleží jim taktéž cena festivalu. No tak díky přispění obecního úřadu se v rámci stavby nového středu obce dostalo i na náš stánek kultury, takže ta stará vyhnilá hospoda se zcela přestavěla na krásné nové moderní divadlo. Dostali jsme od obce velkorysou finanční dotaci, takže jsme mohli rozšířit jeviště. Za což musíme taky poděkovat jednak panu starostovi a jednak tady kolegovi Edovi, čili Mirkovi Zímovi, který celé práce řídil. A my teda... Jako pilné včelky zápasily s prkny a hřebíky a za obětí finančních i fyzických a za udržení mnoha fyzických i psychických ran jsme tedy šťastně obecní dům dokončili. Máme tam krásné nové zázemí, šatnu, toalety, takže opravdu se nám teď hraje velice dobře. No ale těmi prácemi jsme vlastně zabili celý rok a zkoušet jsme začali zhruba až před půl rokem tuto hru, kterou jsme vám dneska mohli předvést. Premiéru jsme měli před měsícem 20. září. No a teď ještě chystáme dvě reprízy. No a teď vlastně nás bude čekat živý Betlém v prosinci před naším kostelem a na příští sezónu chystáme zase hru od našeho oblíbeného autora Antonína Procházky S tvojí dcerou ne. Jsme věnovali naší kamarádce a zakládající člence souboru Věrce Uňařové Mazancové, která bohužel v dubnu letošního roku zemřela. Hostem tohoto večera byl herec a moderátor Jan Čenský, který po představení překvapil svým komentářem moderátora festivalu Josefa Boudu, který obdržel cenu festivalu za desetiletou organizaci tohoto ochotnického setkávání. Jak se vám líbila dnešní hra a atmosféra ochotnického festivalu? Tak já jsem, musím se přiznat, že jsem dlouho nebyl na zaprvé ochotnickém představení, notabene na
celé přehlídce na festivalu. Já jsem byl nadšen. Za prvý, autor je můj kamarád, takže jsem se velmi rád podíval na představení, které jsem neznal. Navíc ještě to hrál soubor, který má ve svém čele úžasnou dámu. Já nevím, proč se to Janičce Apelové neříkal, ale ona má prostě nádhernou auru, energie a to si myslím, že přesně umí nakazit všechny ostatní. A navíc jsem se dozvěděl, že to hráli teprve měsíc, celé představení. Je tam opravdu hodně písmenek, hodně textu, takže smykám klobouk, že se to vůbec naučili. A atmosféra? Atmosféra byla fantastická, ono to je krásně, když se to propojí, když je podobná atmosféra, která se přijale z diváku na herce a obráceně. Když ten prostor není hlediště a jeviště, ale když se to spojí. A to bylo dneska tady strašně krásně cítit. Fandili jsme jim a mám takový dojem, že jsme jim pomáhali. A já jsem moc rád, že jsem mohl být i patronem toho souboru. Festival ochotnický patří bučovickému rodákovi herci Miroslavy Doležalovi, které s kterým máte určité pouto. Je to tak, on byl čestným předsedou klubu Fair Play při Českém olympijském výboru a navíc to byl člověk, který byl si myslím přímo zosobněním čestnosti. A smysl pro Fair Play je úžasný předávat nejenom v životě na jevišti, ale i tím žít. A myslím si, že on byl přesným příkladem čestného muže. Takže jméno Miroslava Doležela je na správném místě. Já doufám ještě, navíc já k němu mám blízko nejenom přes divadlo, ale přes sport, protože já si ho opravdu pamatuju jako pana rozhodčího, muže, který vždycky dbal na to, aby se sportovci k sobě chovali čestně. Já myslím, že sport a umění k sobě má velmi blízko. Uvedení hry na bučovickém festivalu předcházelo náročné rozebrání kulis a techniky na domácí scéně v obecním sále a jejich opětovné sestavení na scéně katolického domu. Celá akce byla komplikována menšími rozměry bučovického jeviště. Úspěchu svého představení na festivalu amatérských souborů v Bučovicích se spolek Bota rozhodl uvést hru v dalších dvou reprízách na své domovské scéně v Bílovicích. První repríza se uskuteční 20. listopadu a druhá 26. listopadu 2016. Jménem divadelního souboru Bota vás na představení srdečně zveme. Vstupné je dobrovolné.